videa. A tohle video je o člověk Zuzky 9. A tohle video je, co si myslí koně dvě. Tak jdem na to. Jo, takže to máme a hodíme to na tebe. Wow, jak je to pomalu větší než ty. A jde si větší poníky. A jo, tak počkej, zapnu ti ho. Dobrý. Tak a ještě si vezmeš ohlávku. Pojď si ho vzít. Tak, dobrý, ty jsi ale dosta milá, tak počkáme, až dojde. Tak, jsem tady. Tak, tady máš toho paníka. Ježiš, to mě hezký. Vysadíš mi na ně a ty si na něho nevyskočíš, jak je větší. Jak je pomalu menší než ty, to já vím, no. Aha. Dobrý, sedím. Dobře. Tak jdem, pojď. Aha, bože. Já ti schodím. Schodím. Au, ten poník je zlý, já chci jinýho. Kiki, co jsi to zase provedla? Jdu si pro jiného poníka. Ne, teď se nemusíš bát, tahle ti nic neudělá, vážně ne. A vyhodí mě te, vyhodíte mě tam, ano. Raz, dva, tři. Hop. Sedím. Sedím. Tak můžeme jít. Ale mě se nechce. Hlavně ne s takovou tlustou s takovým tlustým dětskem na zádech. No tak pojď. No jo. To i ty jsi lehčí. Chudák kůň. Co to bylo? Aha, auto. Hej, tak ty jsi tady sám? Sám, ne, nejsem, nebo mě tady někdo hlídá. Kurni, když tady vidíš, že jsem tady sama, sám, tak prosím vás, tak si neptej, ne? Tak pojď, jdem se nasednout. Ne! Tak jdem. Jo, ty jsi ale kolos. Otevřete mi! Kočko, přestaň otravovat, tady si chce spát. Já chci dovnitř. Ty jsi mi asi nerozuměla. Jedu sama, jedu. Pomoc, to začalo cvalat. Už u vás jezdit nechci. Tak cáku, no pojďem. Pojď, vyjedem se. Hop. Ježíš, ty zase jsi přibrala. Pojď. No tak pojď, neřek ty a pojď. Nejdu. No, pojď. Nejdu. Pojď, nejdu. Pojď. Nejdu. Tak jdem odstrojit. Co tady děláš, popi? Že z tebe ta holka utekla. To, tak já budu u vás oba dva. Tak jdem. Ne! Tyjo, blesku, kde ses tak zašpinil? Ty seš samej flek, vidíš ty? Vidíš ten zadek? To je samej flek. To je můj pravý kožich. Jestli to nevíš. Já jsem totiž Apalosa.
Ty jsi hrozný špindíra, že ty ani nejde vyčistit. Počkej, proč mi neřekl, že je to tvůj kožich? Ježišmarja, teď jsem ti to říkal. Ach jo, ale i tak ho máš špinavý. Tak. A tady. Tak. Ještě tady. O 2 hodiny po... Tak, už by to mělo být. A ještě tady. No, už to bude. Sláva, už mi teď čistíš pár hodin. A ještě tady. Tak, ještě tady. Fajn lidi, a tohle je konec tohohle videa, takže čau.